Také v Keblicích pravidelně probíhá vítání občánků. Protože obec je relativně malá a dětí se rodí jen několik ročně, v Keblicích slavnostní akt na obecním úřadě pořádají jednou za rok. Děti narozené v předchozím roce tady vždy vítají na začátku roku nového. Narodili se v loňském roce tři děvčátka, jmenují se Klárka, Sofie a Viktorie. Určitě bych jim popřála hlavně lásky plné dětství v rodině, aby jim rodiče dávali jenom samou lásku. Dále bych jim přála samozřejmě plno zdravíčka, štěstíčka, ať mají hodné babičky a dědečky a určitě, ať se jim líbí tady u nás v Keblicích. Protože školka v Keblicích není, obec na vítání občánků nemá žádný obvyklý kulturní program, který by obstarali zpívající nebo recitující děti. Kebličtí se toho ale nezalekli. Básničky na vítání občánků s velkým úspěchem recituje sama předsedkyně kulturní komise. A v životě pro radost. Zdraví, štěstí, veselosti, jak v dětství, tak i v dospělosti. Rodičům ať radost dělá, čeká na ho budoucnost skvělá. A nechybí ani dárečky pro nové občánky obce. Rodiče obdrží pamětní list na slavnostní den, vítání občánků, květinu pro maminku máme připraveno a samozřejmě pro děti dárkové balení, jak hygienických potřeb, tak vše, co potřebují ke každodennímu režimu a samozřejmě také dáreček pro dítě je tam hračka. A ještě takový dáreček dostanou rodiče, je to vlastně dárkové balení fotek, které vlastně dneska nám tady fotí pan Veselka. Každý rok do Keblic přibude 3 až 5 malých občánků.